Čusá se Šuvrinka a dneska do Šuvrinko z jedný takový zajímavý hry. A máme tady dneska Maky. Čusík. Tamhle vzad se krásně už zkouší nějaký nákládací auto. Dneska tu máme hru, která se jmenuje Totally Reliable Delivery Service. Nějak tak se to jmenuje. Jde v podstatě o to, že my dva s Maky budeme dneska mít svoji vlastní poštovní službu a budeme se snažit dovážet balíky všude možně a kamkoliv, za jakýchkoliv podmínek, za jakýchkoliv, s jakýmakoliv prostředkama, no, bude to zajímavý. Nicméně tohoto jsem já a vedle mě Maky. Máme fakt jako dost divní charaktery, co si budem. Já mám takovýho nerdíka, Maky má spíš šílence, bych to viděl, protože furt neustále padá. Nicméně Maky, počkej, Maky máme jít sem. Tady máme nějaký, že new delivery, nevím, co konkrétně máme udělat, jestli se máme dotknout tady možná té páčky. Já nevím, co s tím, jako. A! Nahoru! Máme novou věc. Vyskočilo ti to taky? Ještě ne. Tak to taky udělej. Nebo jako jo, u tebe mi to, jako vypadlo mi to. No, tak. Pojď se mnou. Vezmu ten balík. Počkej, ty jsi to cancelnula. Ty jsi to zrušila, dobrý, tak? Dobrý, už co tam máš? Hele, hold Q nebo E a máme takhle dát nahoru jako věc, ty ruce. No. Q a E. A. Zdej se. Ne, máme vzít ten balík a máme ho donést na nějaký security kiosek, tamhle. Pojď Maky. Dobře. Proč mě já nechce pomoct? Tak, myslím si, že tahle ta hra bude opravdu něco podobného, jako je to stěhování. Sakra, ono mě to, já jsem uvízla. Pusť se. Na to nejde. Čukni. Mačka všechno tam nejde. Na myši. Vyť. Počkej, tak já tě vezmu. Klikám. Pojď sem, pojď. Ty nožky. Prej ne, jako. Aj, bože, klikám všechno. Tak dej escape a tam dej respawn. Ach, bože. Dobře. Dobrý. No, takže máme teda evidentně nějaký další questík a to konkrétně tamhle. Vím, že tato, když tak dáš M-ko, tak jakoby celkově tato hry je obří mapa. Dobře. A budeme to tady opravdu dovážit úplně strašně moc i daleko, třeba i letadlo budeme mít a podobně. No, věřte tomu, bude sranda. Takže pokud chcete další díl tady z naší nový poštovní služby, smaky, tak radši ne. Hoďte like a když tady bude 800 likeů, dáme další díl. Nicméně, máme tady další věc. Squeaky Bridget Sink Ships. OK. Dones to. Dobře. Dones to tam. Počkej, ono to je jako fakt náročný. Maky, a on to má 98%, my to máme mít jako o 100% kondici, jo? Ježišmarja, no. Počkej, já si stoupnu vedle tebe od toho. Počkej, takhle. Tak. A jedem. Počkej, já nevím, jak se s tím jezdí. Jo, už to vím. Proč jdu pozadu? Nevím, ale počkej, já to radši vezmu, jo. Počkej, stůj. Radši řeč ty. Dobře, ale tak ten balík vem. Ne, nech si ho tam. Já ho chci tam on nějak vypadne. 91%, no, pak kdo to ničí, že jo? Tak běž pryč. Dobře, tak asi takhle už to vypadne. Tak jo. Kamže máme? Tamhle 501 metrů, jo? A to mám řidičák. 72%. A jak ono to na tom nezáleží, ne? Ty jsi to říkal! Je. 34. Tak to jsme měli jít radši pěšky. No to možná jo, no. Ale 200 metrů, tak teď to rozjedem. Ne, nedělej to. Rozjedem to, rovně jedem. Jinak ta tvoje postavička hezky tancuje. Tancuje, taky jsem si všimla. Opravdu hezky tancuje. Tak, počkej, pobalu, zastav, tak. Vyber zatáčku, koukám, že spíš se tam vzadu Maky ze strany na stranu klátí. Stůj! A? Jakže fail? Vašek to posral. Pozor, tam byla nějaká kláda, koukal jsem nahoře. Okej, okay, takže znova. Ale proč? No protože jsi naboural. Tak dej ještě respawn at HQ, jo, dej. Spavnuli jsme se tady znova. A asi teda půjdem to znova teda zkusit. A už tady máme auto. On se spavne znova. On se předtím, on tady taky nebyl předtím. Jo. Ale vidíš? Tak, ale ne, teď. Ty už na to nešahej. No dobře, ale dáme to nahoru to dej. Já se snažím. A? Kousek? Ještě?
Vyskoč. Mně se zasekla jako noha. Kdyby se zasekla noha? Jo. Čum? Dobře. A jo, tady radši asi zase nespadnu. Dej F-ko. Jakože spadnu, jo? Jo, ale ta noha tam je furt. Můžete mi lidi vysvětlit, proč to takhle furt neustále blbne? Pojem. Jo, počkej, kvečkem a Ečkem to můžeme dát takhle nahoru. Já, my jsme dementi. Dostával jsem. Hele, je to tam. Ještě to položíme. Tak. Já tady u toho budu a budu to držet. Nedrž mojí nohu. Dobře. Tak, jedem. A? Proč mi to drží ruku? Dobrý, tak. Tak. A jedem. Erkem můžu do... Stávaj se občas problémy. Erkem můžu co? Troubit. Jo. Ježišmarja lidi, tohle to je fakt tak šílená hra. Proč je to takový hrozně... Ježišmarja! Ale hele, vidíš, má to 100%. To je jedno, ale jestli tě řídíš úplně na hop. Na dvě věci. Takže víš co? Maria. Ne! Dej to Erko, Ečko! Ečko, Ečko, Kvečko dej, a to máš nad sebou. Ať se to nezničí. To bych to musela chytit. No? A vždyť to je furt nahoře. Vidíš, jak to ničíš? Ono to ničí. Ale ono to nahoru nechce jít, všiml jsi. Tak to drž oběma rukama. A jak to mám chytit jako v oběma rukama? Pravý i levý tlačítko. Tak a běž. Jak běží? Co pitá nožičkama? Holka, seš pomalá. Pomalá, ale aspoň to držím bezpečí. Můžeš mi říct, co to za náma jede? Nějaký autobus nebo co to je? Nevím, neotáčím se. Dobře. No a hoď to asi do té krabice, předpokládám. Maky. Vendo. Help. Tady. Vevnitř. Dobrý. O, hele, odemknulo se nám nějaký triko. Super. Nějaká kosmetika. A máme další delivery, tak můžeme jít tamhle momentálně a můžeme zase něco odvážet. Máme tady dokonce i buginu vedle. Aha. Když si všimneš, to docela... Počkej, neříkej mi, že budu z tém helikoptéru. Hned na začátek s helikoptérou, to řekla si dělá bych, že ne, ne. Hele, pojď. Jo. Maky. Viděl jsi to? Ono jo. Mě to chtělo zabít. Jo, jasně, ono. No jo, tady tohleto. Jsem přesto přejela. A ono to udělalo. Puf. Dobře. Nahoru. Hele, musíme odvést nějaký barel. Já ho dám tady dozadu. A máme ho vzít z helikoptéry. Máky pomoc. Do helikoptéry nebo z helikoptéry? No, do. Vždyť tam seš. Tak, a dozadu jsem to chtěl vzít, víš, aby se to tam nehejbalo. Ježiši, já to budu držet. No dobře. Nebo já poletím. OK, tak leč, Maky. Leč, jak já tam úplně vím. A kamže mám letět? A tamhle dopředu. 325 metrů dopředu, víš? A já nevím, jak se letí dopředu. Já jdu jenom to je ta nahoru. Druhá páčka, musíš ještě pravý tlačítko. A mě nevypadni. Ne, ne! Ups! Ups! Ups. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, poletíš ty. Jo, jo, vidím to taky tak. Ale víš co, tam musíš držet jakoby obě dvě páčky najednou, ale nevím, jak se teda jako lítá nahoru, dolů, do strany, vůbec nevím, jo. No nahoru vím. Jo, nejdřív tam musíme na ten barel. Dobře. Vem to oběma rukama, vyzvedni to, no. No. Chceš pomoct? Je, možná. Bylo by... Šopni to ke mně. Já ti to čapnu, tak. Hele, asi. Počkej, tak jo, to bych se musela trefit do té helikoptéry. Já to držím teda. Nech můj krk. Dobře. Nech můj krk. Ale já už tě nedržím. Dobrý. Takhle a takhle. Tak. A fakt rádi nevím, jak se to ovla... Takhle ne. Takhle ne, dobře. Zas tam. Tak. Jak se to stanu nahoru? No, to je levá páčka, je nahoru, musíš dvojtý V a jdeš nahoru. Aha. Nevím, jak to funguje zase jako dolů.
Hele, koukej, letíme... Maki? Jakže fail? Jako, že jsme byli asi ještě moc jako nahoře. Hele, já jsem skoro na přistávací dráze. Já reálně nechápu, ale proč fail? Hele, můžeme si vzít tamhleto. Ale myslím si, že ne, protože to je taky nějaký... Ale když teď koukej, taky New Delivery, pojď. Já se zasekla pod tím motorem. Proč se zasekala? Dělala jsem Macarena. Ne, dobře. Dobře. Hele, ale počkej, bo tu možná bude zase něco s tou helikoptérou další. Bude něco jinýho, hele, to bude jednodušší. Ale musíme se naučit s tou helikoptérou lítat. A co je jednodušší? Že jo. Jako to není barel. Ale že to je to. Teďka řídím já. Dobře. Teda jestli se tam dostanu. Jo tam, ne. Taky pozor, já tam musím dát. No, už jsem ti uhla. Tak, šup, šup, jo tam. Ještě, tak, a je to tam. Počkej. Tak, jako, leď. To chceš moc. Ok. Jo, počkej, nahoru to máme jim odnést, nahoru úplně přímo. Jak jako nahoru? No, za tebou to je. Ta věž, co je za tebou. A já proč to mám jako da... Maki, Maki, chytni to! Tak ne. Ups, jdem se vykoupat. Já mám takovej blbej dojem, že... Že nám to nejde. S helikoptérama zatím asi lítat nebudem. Co ty na to? Dobře. Já si myslím, že si vezmeme spíš asi nějakou jinou challenge, že jo, třeba tady máme New Delivery, jo, něco jinýho zase. Já si myslím, že to, jo, tohle bude pro nás lepší. Pozor, je to křehké, Maki, jo? Pohoda. Když má to je na čas! Aha! Tak jo, jedem. Držím. Jedem. Je. Ježišmarja, ty jsi fakt demen. No je to, je, pozor, sadytka, ta jde možná už pro nás. Šmarja! Já za to můžu snad, že tady jsou nějaký... Onem! 200 metrů, Maki. Tak, a jedem. Jedem, jedem. Jezdíš strašně blbě. To je to auto, já to nemůžu. Ale houby auto. Vidíš, ono to samo jde na stranu. No to určitě. Tak, jde to tam, onem. Běžím. Jdeš to tam. Tak. Dobrý. Paráda. Fuj, už tě to málem taky tam dostalo. My jsme získali nějaký peníze za to. Asi. A budeme kloset nám nějaký tričko zase. My zase dostáváme prachy. Máme teďko nějakých 125 peněz. Vůbec rádi nevím proč, ale vidíš tady toto dole? Chceš snad loď? Bude to na lodi. Ty oh. Vodo, fakt že jo. Počkej, vážně máme odnést Čínu? No jasný. Ok, to je na čas zase. Tak běž tam donést Čínu. A já budu řídit. Skákej. To byli nejde. To jsem se napíchla na kůl. Tak vem Čínu. Tak. Beru Čínu. Ne. Já se potápím. Počkej, vem tu Čínu. Vem tu, ne. Prý ne. Já jsem taky ve vodě, no. Tak znova. Dobře, hele, já teď tu Čínu vezmu, já. Dobře. Tak. Skákám, tak. Já jsem skočila moc. Ty jsi skočila moc. Hele, Čína je připravená, jo, tak když to čekám na tebe. Maki, neskákej furt do týbo. Já tě chápu, je ti horko, chceš se namočit, ale... Dobrý, můžeš. Tak jedem, nevím kam máme jet, ale na tropický ostrov. Tamhle, doprava, doprava, tamhle. Doprava. Půl kiláku. Doufám, že při té rychlosti se nějak nevymlátíme. Hlavně brzdy, jo, včas. Počkej, to by bylo by dobrá fotka na to. Ale na... nevím proč, ale přijde mi to, že tady nahoře je i lanovka. A jo. Tak, tak, zastav, zastav. Vem to. Snažím se. A ty držíš mě? Tak vysmahni! Dej to naho... Ježišmarja, to je... Tak, pojď. Pindovinda. Jak skáče. Dej to tam. Paráda. O! Maki, vidíš to? Co? Máme bronz? Raketa. Pustý. OK. Chceš to zkusit?
Pokud mě tohle to pustí, tak jo. Já myslím, že ne. Dobrý. Proč tam nedělají místa pro dva? Ale vůbec nevím. A můžeš mi říct, jak se mám dostat jako vejš? Nevím, ale budu se držet tebe. Jupi! Mě by zajímalo, jak se ty buď ty helikoptéry, nebo ty věci, jak se to ovládá? Nevím. Teď máme letadlo a my počkejte lidi, já se na to podívat, jači jo? Si jdu podívat sem. Hele, možná už asi vím, tam byl nějaký jakože horizontál, jakože Dčkem, Ačkem, je to teda celkem zvláštní, ale tak zkusíme to tady zrovna na tom letadlu, aha, tak to nejde na letadlu. Maki, to jsi zkoušel už na začátku, tak to nechám na tobě. Hele, schválně, pomalu jo, pomalu. Musíš mi to tam nandat. Dobře. Tak, dejte mi to do ruky. A jeď. Jak jsi se tam dal? Potřebuji dát nahoru, hele. A kam to mám odvíst? Tamhle nahoru úplně. Stojí už tuž moc. Jaha, jo, jsem nahoru. Tak zase můžeš dolů. Tady s tím. Tak. Prej ne. Já se tam blbě. A nebo to uděláme jednoduše, jo. Ty vezmeš mě. Dobře. Já to tam dám. Tak, ty se otoč doleva. Dobře. Ne, mě zasekla noha. Mě tam před chvilku držel jenom pupek, jo, pro info. Jak v realitě. Dobrý. Tak. Hop, hop. Teďka si hodil držku. Bože můj, to je hra za styl. Tak. Tak zůstaň, já se našteluju. No, počkej, už by to možná začalo jim dělat nahoru. Dej to nahoru, tak. Mám blíž. Je to tam. Gold. O, paráda. 75% máme. Pustý. A odemkla se nám mula. Super. Co vůbec je mula? A nový auto. Achievement teda, ok. Jakoby každá tahle ta stanice. No. Co jsem teda tak z toho teďko tak pochopil, tak každá ta stanice je jedna challenge. Jasný. Nebo jedno odveze, chápem se. A jako těch odvezení, těch tady bude asi strašně moc. Já zase jen teďko kouknu na mapu. A dokonce tady jinak koukám, je i nějaký ten shop. Nechci se kouknout do toho shopu. No, můžem. Tak zkusíme to letadlo. Tobě stačí, že se chytíš jenom toho. Jenom tamhle toho držáku třeba. Jako nahoře tady, jo. Maky, ale ne, to není pod letadlem. A nebo se drž letadla? No, držím se. Jo? Tak jo. Tak letíme. Lidi, držte nám palce. Já si myslím, že se hned takhle uděláme z... Hele. Pojď. A jsme na... Oh. Počkej, ne. Ha, host to ovládá myší. Jsem ve vodě. Maki, dej to respawn asi. Respawn na HQ, jo? Já tam mezi tím... Já tobě tě vidím. Já tam přiletím. Hele, asi jsem se to naučil ovládat. Myslíš, jo? No má myší. Ježišma... Maki, slyšel asi výbuch? Ne. No tak, já jsem vybuchnul. Ale přežil jsem. Ok. To je hlavní. Takže se koukneme mapu. Já myslím, že jsem... Ne, to není shop. Já musím jít tamhle k Maki, tam je nějaký teda ten shop. Tady delivery servers, a to je náš obchod, myslím, že. A obchod s nějakýma věcma, jo, je tady tohleto auto. Co tady ta ženská nám nabízí, dobrý den. One stop shop to make your vehicles look snazzy? Můžeš to nějak upravovat? Ne, jenom to otevřu. Tak počkej, tak já fláknu tu ženskou, nebo... Ženská, jak si to můžem upravit? Nevím. Já taky ne teda. No, nicméně, víme rozhodně, jak se teda, jak to teda tady funguje. Tady i balón. Že každá tady ta stanice je prostě jedna rozvážka, možná i pici, nevím.
Takže vidím to tak, že pokud tady bude těch 800 lajků lidí, tak dáme další díl tady smaky. A bude to super. My jsme fakt vypadáme jak dementi. Hrozný. Tak jo, uvidíme se někdy příště a zatím. Čus. Čus.